No, Bumbi, bumbi. No, mu svítí sluníčko, tak on se mračí. Veď. No, jsou to všichni jak na obrázku. Takhle ty mi dělala. Vojto, ale ty jsi pomalu nekrmil. Cože? Mě dělala dvě lži. Dobře, dobře. Tak mě tam mračí pořád. Pane Vláď, já to vůbec jsou. No, zežrál je úplně do mrtí. A už aj zase plavuje. A postav to tým ani já. Jo. Z druhé strany je ten kohoušel přímo do vany. Ne, hele, já ještě anténu bych mohl lapat vlny. Počkej, dostane na něco, ne? Počkej, ne? Ne, spíš mu komín tam, ale. Jo, on se jmenuje na komín. Kolín, na komín. Je to zároveň, vole. Hele, do toho bůtadu, dej trochu komín nějaký, ne? Ale to má úroveň, vole. Je to poprvé tady víc? Dobrý. Je to obrov. Je to až to budeš někomu ukazovat, tak udám cenzuru. No ty máš zase problémy s čandama, se dívám, co? Ty vole. To je všechno. Tak já to dodělám. Teď pomůžu. A voní šest stromeček do tohohle, do auta. To jo. A v okna ne! Ježišmarja! Kurce, klaste mu dělali! No, varu, jede! A to je šitřetlo. Založili tu, že jo, radu. Ty vole, já vrobuch. Čím, víš? Pojď za auto. Vás to nebude vidět. Já mohu, no. Důrazně! Tak to nejde, který?
To je auto. Pravda, ty máš to škaredý auto. Fanouši, vidíš, že neděli se nemá dělat. Je hotovo, v neděli se nemá dělat. Jo, tak to budeme mít dlouho. Kurva. Z okna. To nikdo, tamhle mám tam, mám to čilo. Okej, tady to hrvá ještě udělali. Jedek, vole, nepohodlej. Ber to magii, vole. Dívat, vole. Počkej, potřeba ujít. Hej, když se mu odlepuju známky, technička. Má smůlu. Už to nemá technička. Kdyby si to udělal dobře. Kouru a vrátí na pojď. Za kouru vyběhne. S krompáčem. Kdo? Jako rád nevím, kdo bude tahat se, rukavic proti aj toho jeho hrbu. Jednoko, ty dělá make-up. Make up. Já make-up nepotřebuji. Make up. Napiš mu. Zase jsem mm-hmm. prohrál, víš. A zase nemám nic, zase nemám nic. Když jsem šel z hradiště, takže ti tečka. Požerání, seděl tam, nejtíšek, pivo žádný. Tam rej, hoj, bába. Ne, na. Ale to je pěkná barva. Taková. To už je, rychle. Co to je? Ukáž? To má to ale není, to je trochu větší. Je větší. Čekaj, on je úplně nejde jíze. To je krásný auto. Pozor, můj první je 1. máje, to bude jinde. Tak já zamrdavý, aby se rozprávěl. To musí být u tohohle. U golejím. Auto. Ale kde jsou všichni? Takže se mi dostali. Ne, moja ručička, ne. Počkej, auto.
centrum. Ty vole, ty vole, ty se jeve. Jaký pokynku krásný. Auto, co? Centrum. Mně maluješ mou ručku. Nemaluj to, pičko, maluj to. Hele, Vojta je dobře zmalovaný, co? Zastali na zelení na oči. Jde tam udělej pomlčku a potom napiš room. Jaký? Žube. Žube, bo. A pěkně, bo tady musím tady udělat. Hotovo je to. Uděláno. Auto ten. Počkám tady na malou kolonku. Pady to. Jestli si to sousedá, tak rychle utíkáme. To mě nebaví. Tam mi žádná nepodrží. Teď přišel na dobrý nápad, že po Volčovi zábavě bude na chvíli čára. Ty kola máme. Teď se tu vidu udělat. To jsou brýle, ne? Ne, Vypij, jdu na ten oběd, já mám hlad. Vojto, ty jsi nádherný. Co máte na oběd? Máš to liru. Co máte na oběd? Slepit si. Já mu trhu, ukáž a máš to? Dobré. Máš to zahnojené normálně to, od barvičky? To nevadí. Je to vůbec vadí. Nevadí. Ale to myslím, že bylo dobré tak pomalu si odcházet. Seděl tam hodíšek, krabáte, jen si štrejky, co pak to, když se natýbáte, hejbáte, šrum, šrum. Co je ti, ty vole, vždyť fik má šrum. Kurva, vole, co je teda, vole, ty čo mě opadí, vole. Počkej, musíme to uvést. Ano, a přátelé, vlastně Larson Emerson a pokud skrmené klakson, zde vidíte i u nás se prasata koupou. Ne! Právo, to je chvá. Že už u toho nagaráži má boiler vanu, že jo? A to je jo. Magie se právě vytvořili první reportáž. I u nás, že přijdou technici kopou prasatám a záběr na Vojty.